My zde máme robota, kterého jsme dostali od Boston Dynamics, kterého všichni znají pod názvem Spot. Je to určitě na dnešní čas nejspolehlivější platforma a taky proto jsme ji koupili. Plánujeme ji používat v soutěži DARPA Subterranean Challenge, které je v podstatě ochození v nějakých podzemních místech a hledání artefaktů. No, platforma jako taková funguje asi hodinu a půl na takovouto baterii, která dorazí tedy s robotem. Ovšem v tomto módu, jenom s touto baterií, robot je pouze schopen chodit pomocí jízdy joysticku a nějaké základní autonomie, že je schopen následovat například člověka nebo na určenou trasu. Pro naše potřeby ovšem je nutné, aby robot byl sem schopen lokalizovat, věděl, kde se nachází v daném prostředí, byl schopen hledat ty objekty, které má najít v tom podzemí. Na to používáme několik různých dalších věcí, které na robota přiděláme. Například zde kamery, které nám umožňují snímat okolí a umožňují nám i eventuálně hledat ty objekty, například osoby někde v podzemí a tak dále. Hlavním systémem je lidar, který se jmenuje Oster a v podstatě snímá body v okolí a pomocí toho můžeme vytvářet mapu a lokalizovat se v té mapě. A pak tady máme dva počítače, jeden na kterých běží neuronové sítě, které budou pomáhat těm kamerám detekovat nějaký konkrétní artefakty, které budeme hledat, například... Jsou tam telefony, jsou tam baťohy, jsou tam hasicí přístroje, tak. Nebo třeba i nezvěstné osoby a tak dále. Ten hlavní počítač bude pak dát všechno dohromady, plánovat v té mapě, rozhodovat se, kam ten robot má jít a tak dále. Zatím tu platformu máme tak, že je vyřešena ta chůze, chodí to, je to spolehlivý a my nad tím stavíme to plánování, rozhodování, komunikace a tak dále. Můžeme očekávat, že roboty, které jsou v průmyslových podnicích zavřeny v klecích, tak najednou ty roboty dostávají nožičky, což jsou v uvozovkách taková křídla, která těm robotům umožní se pohybovat v prostředí se lidmi a v prostředí, která byla vytvořena pro lidi. Je vlastně velká otázka u studentů, kterou jako jsme si vědomi, je, že většinou mají pocit, že vlastně nemohou přispět k ničím užitečným. Nicméně ten projekt jako takovej a vlastně kdykoliv je součástí software a hardware, tak vlastně nabízí celou škálu různých malinkatých úkolů až po něco náročnějšího. A protože v DARPA Subterranean Challenge je to hodně o té technologii, takže tam je každá ruka dobrá, takže i vlastně ty studenti se na začátku seznamují vlastně s některými technologiemi, implementují třeba jaké malinkaté části, hodně třeba pod dohledem a supervizí, řekněme starších kolegů, doktorandů, nebo i potom výzkumníků. A v dnešní době většina systému je strašně složitá. A jeden, není to jako one man show, není to záležitost jednoho člověka. Takže nedílnou součástí toho celého, jako řekněme, té evoluce těch studentů, tak je, že se učí pracovat v týmu. Učí se delegovat některé a přijímat teda i ty úkoly a zodpovědnost za nějakou dílčí komponentu. Finálové kolo DARPA Subterranean Challenge je plánováno v komplexu Mega Cavern, což je v americkém státě Kentucky. A my si věříme, že se nám podaří minimálně obhájit naše dosavadní třetí místa, ale rádi bychom pomýšleli i na místa nejvyšší. A věříme, že ta aktualizace toho našeho robotického hardwareu a usilovná práce na integraci těch softwarových částí nám k tomu pomůže. Hlavní úloha toho spota při tom prohledávání je to, že je to relativně rychlá platforma s velkou traverzabilitou, to znamená, že může zaběhnout rychle dovnitř a být jedním z těch prvních v podstatě scoutů, kdo se podívá po popředí po tom, kam mají ostatní roboti jít, což pokud se nám podaří správně udělat, tak by jsme vyslali dva spoty kupředu, ty by nám řekli, kam se má se vydat a následně by třeba drony vyletěly na specifická místa, kam se nedá dostat jiným robotem. Letos si myslíme, že to bude složitější se udržet na té špici a je to z toho důvodu, že všechny ty ostatní týmy se dostaly už do té fáze, když ten systém jim nějak jezdí, už to není tím způsobem, že nastartují robota a ten jim najednou umře na startu. Teď už ty roboti jsou schopni vyjít, ale s nějakou část, takže o to bude složitější, bude víc týmů, které mají tento systém funkční, zase aspoň se pořádně ukáže, kdo má ten systém ve výsledku lepší v té autonomii uvnitř té jeskyně, eventuálně uvnitř toho prostředí. A třetí kolo se zrušilo kvůli covidu, to mělo být právě v jeskyních a kvůli tomu všechny týmy měly dostatek času se připravit
Takže my taky si myslím, že letos máme mnohem lepší systém i autonomie, a i komunikace, takže opravdu věřím, že i s tady tou platformou, která nám pomůže, tak dosáhneme poměrně dobrých výsledků. Jsme lépe organizovaní a máme lidi, kteří už pracují na jednotlivých problémech, které jsme měli loni. Máme několik 3D tiskáren, takže opravdu vyrábíme ty díly, které potřebujeme pro všechny naše roboty a si myslím, že jsme docela ready. Ještě ne, ještě všechno tady nepřišlo, ještě nepřišli všichni roboti, ale jinak jsme připraveni. Snažíme se být co nejvíc připraveni.